Klub má aktuálně pouze starší přípravku, která hraje okresní přebor 5+1. Trénujeme dvakrát týdně. Schází se nás 12 až 16 dětí na tréninku, což je super. S výkonem dětí jsme spokojení. Jsou dny, kdy se vyhrává, kdy se prohrává, ale děti to baví. Jsou nadšený, na tréninky chodí rádi, je na nich vidět nadšení, zlepšují se a to je důležitý. Na tréninky používáme veškeré pomůcky, které máme k dispozici. Míče, kuželky, nafukovací panáky, malé branky, velké branky, rozlišováky, tyče a to je asi všechno. Tréninky probíhají na fotbalovém hřišti. Během zimy jsme používali sokolovnu, ale jelikož nám teďka obec postavila více účelové hřiště, takže přes zimu nebo na podzim za nepříznivého počasí budeme využívat hřiště tam pod sokolovnou. Se školou zatím žádnou spolupráci nemáme, ale do budoucna se určitě chystáme. Děti se nejprve naučí základy, poznají balón, poznají hřiště a během času roku můžou hrát nějaké přípravné utkání, které se domluví se sousedními týmy, které budou k dispozici. Přijít na náborový trénink anebo během roku. Určitě bychom rádi založili i mladší kategorii. Pokud budou děti, budeme jenom rádi. Ničeho se nebojte, přijďte, rádi vás uvidíme a budeme se těšit.